Hra Hogwarts Legacy nabízí několik způsobů boje, jak už jsem zmiňoval v minulém videu. V tomhle videu vám ale ukážu ty nejlepší kombinace kouzel, abyste byli v boji co nejúčinnější. Kouzla bych rozdělil do 4 kategorií. První kategorie tak jsou vyřazovací kouzla neboli kouzla, která znemožní nepřátelům na vás útočit nebo se pohybovat po delší dobu. Jako je například kouzlo Expelliarmus, Flipendo, Glacius a nebo Transformation. Použitím těchto kouzel docílíte toho, že se zbavíte nepřítele na nějakou dobu a nějakou dobu nebudete muset řešit. Druhá kategorie tak jsou kontrolovací kouzla. Ty slouží k tomu, abyste své nepřátele mohli dostat do stavu, který vy potřebujete. A k tomu vám pomůžou kouzla jako Arresto Momentum, Levioso nebo Accio. A následně můžete použít kouzla za třetí kategorie, což jsou kouzla, která udělují poškození. Do této kategorie by se daly zařadit kouzla jakožto Bombarda, Incendio anebo Confringo. A poslední a čtvrtá kategorie tak jsou závěrečná kouzla, díky kterým protivníkovi dáte finální ránu. Mezi ně patří kouzla jakožto Bombarda, Depulso, Diffindo a samozřejmě Avada Kedavra. Dále bych doporučil si na jednotlivé sloty nastavit variantu těchto komp. Podle toho, s kolika nepřáteli bojujete. Varianta na jednoho nepřítele je například použít Glacius na zmražení, dále Descendo na poškození a kontrolování a následně na poškození Diffindo, pokud by nepřítel byl stále naživu, tak použít třeba ještě Bombarda. Pak by tu byla ještě varianta pro více nepřátel na jednou, tady ale záleží, jaké kouzla máte vylepšené. Můžete začít například proměněním jednoho z nepřítele na výbušný sud a po někom ho hodit, na zbytek použít Descendo, pokud ho máte vylepšené, následně na ně použít Confringo a na závěr, pokud by to ještě někdo přežil, tak zase Bombarda. Zároveň je taky hodně důležité mít vylepšené ty správná kouzla. Například ty kombinace, co jsem vám tu řekl, nebudou tak účinná, pokud ty kouzla nebudete mít vylepšené. Na co hodně lidí také zapomíná, že v boji si můžete jednotlivé sloty přepínat. Například na jednom slotu mít Glacius, Descendo, Diffindo a Bombarda a pak se hned můžete přepnout na druhý slot, kde můžete mít připravené třeba Avada Kedavra a Crucio s nějakými dalšími kouzly. Určitě bych tedy doporučoval kombinovat jednotlivé tyhle ty kategorie. Mně osobně se nejvíc osvědčilo, když jsem použil vlastně první tři kategorie. Takže začal vyřazovacím kouzlem, následně použil kontrolovací kouzlo a na závěr poškozující kouzlo. A pokud by to, jak říkám, ještě náhodou někdo tyhle ty tři kombinace přežil, tak jsem na ně hodil to čtvrtý, ale většinou protivníka zabijete tím ale třema kategoriema. Jedna z nejdůležitějších věcí, pokud chcete mít nejúčinnější komba, je také to, jaké perky si dáváte na své vybavení. Jak už jsem zmiňoval v minulých videích, tak komnatě nejvyšší potřeby si můžete své vybavení vylepšovat, ať už statistikama, anebo si tam právě dávat různý perky, které vám budou zvyšovat poškození vašich daných kouzel. Můžete to udělat tak, že si dáte na všechno vybavení perk na zvýšení poškození všech kouzel a v podstatě máte vystaráno. To je taky varianta, tak to taky jde udělat, anebo se můžete zaměřit na jednotlivé kombinace, které nejvíc používáte. A to ještě vylepšit právě díky těm perkům. Klidně to můžete udělat tak, že všechny perky u vašeho vybavení si dáte na vylepšení kouzla Diffindo. Pak pochopitelně Diffindem zabijete všechny na jednu ránu. Ale tím pak ztracíte veškerou šanci na to si udělat nějaký větší hezký kombo a postupem času vás tady to přestane bavit. Ono je sice fajn jako zabít někoho na jednu ránu a tak to všude jako mydlet ze strany na stranu. To ale když někoho rozsekáte kombama, tak je podle mě daleko zábavnější a daleko i hezčí. Ale i přes tohleto všechno, tak na to, co jsem vám právě řekl, můžete klidně zapomenout. Protože na nejsilnější kombo ze hry, tak vám stačí pouze dvě kouzla a dvě vylepšení těchto kouzel. Jedná se o kombinaci Crucio a Avada Kedavra. Je důležité mít vylepšení obou těchto kouzel. A tohleto kombo je zároveň nejúčinnější na velkou skupinu nepřátel. Takže ideálně do arén, anebo když se snažíte pročistit nějaký tábor nepřátel. Pak totiž stačí najednou nepřítele dát kouzlo Crucio a párkrát na ní zautočit obyčejným útokem. Pokaždé, když nepřítele pod prokletím Crucio trefíte obyčejným útokem, tak z jeho těla vyšle další kouzlo Crucio na nejbližšího nepřítele. A ti pak na sobě budou mít také prokletí. Jakmile potom použijete kouzlo Avada Kedavra na úplně kohokoliv, ten dotyčný nemusí být ani prokletej, tak zabijete úplně všechny, kteří jsou prokletí. Je ale důležité, jak už jsem říkal, mít vylepšené obě tyto kouzla pro tohleto kombo. Tohleto kombo je sice nejsilnější ze hry, ale je tak moc overpowered a tak moc silný, že vás to po čase přestane bavit. Stejně tak, jako kdybyste měli s Diffindem dávat všechny na jednu ránu. Jako ono to je fajn, já neříkám, že ne, ono je super, prostě vždycky někam přilítnout a během 2 sekund všechny zabít, jako je to super pocit. Ale co se týče nějakého procházení příběhem, tak vás to po čase přestane bavit a nebudete z toho mít takový požitek, jako když budete používat ty komba, který jsem říkal na začátku.
Takže kombinace těch dvou kouzel tak je ideální třeba do arén. Pokud třeba budete chtít speedrunovat a udělat arénu za co nejkratší čas, tak tyhle ty dvě kouzla vám k tomu nejvíc pomůžou. Zároveň tohoto kombo funguje i na troly, který dokážou být kolikrát docela dost otravný, takže i na ně tohleto funguje. Funguje to vlastně na všechny typy nepřátel, ať to jsou bossové, ať to jsou trollové, ať jsou to klidně i nepřátelé s několika násobně vyšším levelem, všechny zabijete tím kombem díky dvou kouzlům. Když ale pomineme tuhletu kombinaci a přesuneme se na nějaký trošku víc normálnější způsob boje, tak zároveň v boji budete nejúčinnější, pokud budete využívat okolního prostředí a předmětů. Což znamená, že pokud budete bojovat někde na útesu, nebo na skále, nebo u vody, stačí nepřátelé schodit dolů kouzlem Depulzo nebo jakýmkoliv jiným kouzlem a budou okamžitě mrtví. Pokud nepřátelé na sobě budou mít štít, ať už jakékoliv barvy, tak stačí po nich hodit cokoliv, co máte po ruce, ať už je to barel, krabice, cokoliv, nebo na ně použít ultimátní útok. Proto platí, že nemusíte mít od každé barvy jedno kouzlo nastavené v slotech, stačí jen využívat prostředí a okolní svět. A s každým nepřítelem si poradíte. A poslední varianta tak nejsou komba jakožto samotný, ale spíš jednotlivý styl hraní. A tím je stealth. Ve předchozích videích už jsem stealth tak trošku vždycky nakousnul, ale nikdy jsem se mu extra nějak moc nevěnoval. Tak si myslím, že tohle je ideální čas pro toto napravit. Pro nejúčinnější používání stealthu budete potřebovat mít vylepšené všechny 4 perky v kategorii stealth, což je tak nějak pochopitelný. Jsou jenom 4, takže o tolik bodů zase ani nepřijdete. Zároveň stejně jako u obyčejných kouzel, vy si můžete vylepšit poškození stealthu pomocí perků na vybavení. Ideálně použít perk s názvem Binding a nejlépe 3. úroveň. Jakmile tohle všechno splníte, tak zabijete úplně kohokoliv ve stealthu na jednu ránu. Ať už je to boss, nebo nějaký infamous foe, nebo troll, nebo zkrátka dobře jakýkoliv nepřítel. Všechny jste schopni tímhletím buildem zabít na jednu ránu do té doby, dokud vás nepřátelé neodhalí. No a pokud by se náhodou stalo, že by vás odhalili, tak můžete použít to nejvíc OP kombo, a to je Crucio a Avada Kedavra, jak jsem vysvětloval před chvilkou. Zároveň ty kombinace, které jsem říkal na začátku, neříkám, že musíte přesně používat ty samý kouzla. Ale když se budete řídit těch kategorií těch kouzel, tak si myslím, že v podstatě každého nepřítele velice snadno porazíte. Tak, doufám, že tyhle ty rady vám aspoň k něčemu budou, že si z tohohle videa něco odnesete, pokud ano, bylo by to super. Byl bych když tak rád, kdybyste mi napsali do komentářů nějaké vaše nejoblíbenější komba nebo nejoblíbenější kombinace, ať už třeba s kombinací s lektvarama, anebo s kombinací s rostlinama. Za tohle to všechno budu rád, když mi to dolů napíšete do komentáře a já se s váma rozloučím u tohohle videa. Jsme už na samotném konci, já opět moc děkuju za sledování, za lajky, za odběry, je to naprosto boží, jakou podporu mi dáváte, že ty videa sledujete. Jsem z toho neskutečně rád a je úplně neskutečný, jakým způsobem tady ten kanál teď momentálně roste. A za to všechno můžu vděčit jenom a jenom vám. Takže děkuju moc, jste naprosto boží a uvidíme se a uslyšíme zase někdy příště. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. Stop by. Oh.
Oh, fuck you, don't.